Letecké služby Hradec Králové investovaly do vybavení členů hasičské záchranné služby v roce 2019 téměř 1 200 000 korun. Jednotka byla vybavena novými zásahovými obleky, dýchacími přístroji, elektrocentrálou, motorovou pilou, vybavením pro poskytnutí první zdravotnické pomoci včetně automatizovaného externího defibrilátoru a technikou pro vyproštění osob z havarovaných letadel. V rámci odborné přípravy se první příslušník hasičské záchranné služby zúčastnil týdenního odborného kurzu ve Španělsku se zaměřením na zvládnutí požáru letadel. Připravenost příslušníků hasičské záchranné služby je pravidelně ověřována v rámci simulovaných leteckých nehod. Dojezdové a zásahové časy jsou podle požadavků leteckých předpisů nekompromisní. Zásahové vozidlo musí být na místě v rámci letiště do 2 minut od vyhlášení mimořádné události a nejpozději ve 3. minutě musí být aplikována hasební látka.